vážení kolegové, dovolte mi, abych vás pozdravila stále ještě z Bhútánu, obrovského festivalu, který se koná v Páro. Je to jedna z velkých slavností tady. Já myslím, že za mnou můžete vidět to obrovské dění. Určitě je nepřehlédnutelná moje Kira. Kira je až nahoru, je zdobná, má tady různé takové ozdoby. Mělo by na to být ještě sáčko, které mám v baťohu, protože je mi vedro. Chtěla bych se vrátit k myšlence štěstí. A chtěla bych vlastně připomenout, že tady se měří v této zemi, v Bhútánském království, ne hrubý domácí produkt, ale hrubé domácí štěstí. A to je vlastně taková ta spokojenost. A chtěla bych vás vyzvat, kdybyste, pokud tak cítíte, sedli a zkusili napsat, co je pro vás štěstí. A nebo ještě lépe, kdybyste mi natočili kratičké video a já určitě vymyslím nějakou soutěž, co vlastně pro nás, tím myslím uživatele účetního portálu, je štěstí, protože je určitě hodně důležité. A já bych připomněla, vrátila bych se k tomu, co vlastně pro mě v tom minulém videu jsem vám říkala, co je štěstí, a chtěla bych to ještě trošičku víc rozvinout. Takže takové to první, co pro mě bylo to štěstí, ten první pilíř, bylo to poslání a naplnění v práci. To já vlastně vnímám velmi, velmi silně a vlastně je to pro mě velmi důležitá součást života, to, že jste spokojeni, naplnění, vymýšlím. Prostě je to pro mě nesmírně, nesmírně důležité a obrovské radost, štěstí tady uvnitř mi dělá to, že dělám prospěšnou práci. Takže to je pro mě ten druhý pilíř. Ten druhý pilíř, to jsou vztahy. A tady k těm vztahům bych chtěla říct, že zcela určitě si myslím, že tady máme co zlepšovat. To znamená vztahy ke kolegům, k zaměstnancům, ke klientům, k rodičům, k dětem. Prostě tady tohle toto všechno. A myslím si, že tady máme opravdu, že to pole toho zlepšování je opravdu velice, velice široké. Já bych jenom připomněla vlastně, o čem jsme my tady slyšeli, když jsme byli na přednášce o štěstí v centrumu toho institutu, kde se měří to národní, ten hrubý domácí štěstí. A vlastně to je naslouchání. Takže zkuste se zamyslet nad tím, jak vlastně nasloucháte, když jste v kontaktu, v konverzaci. Není to náhodou tak, že poté, co ta osoba, se kterou povídáte, řekne jednu, dvě věty, takže jste v situaci, že vlastně vám naskočí vaše myšlenka, nejradši byste mu skočili do řeči a už si tvoříte svoje věty, co budete odpovídat a už nejste vůbec té vědomé pozornosti toho, co vlastně vám ta osoba chtěla říct. Takže nad tím se třeba zkuste zamyslet, protože myslím si, že naslouchání je vlastně jedno z nejvíc, co můžeme druhému člověku dát. A nejenom druhému člověku, ale i sami sobě. Třetí pilíř pro mě vztah s partnerem, to znamená s nějakým životním partnerem, ať už ho máte dlouhodobě, máte ho krátkodobě, nechám na vás. Většinou tedy je to, když jsme ženy, je to muž, ale samozřejmě ani toto není žádné pravidlo, tak tady je to za mě naprosto bez komentáře. Tady vidím obrovské naplnění a nechám na vás, jestli to je pro vás důležité. No a ten poslední pilíř, to je zdraví. A to zdraví, jako mnoho mých kolegů a mnoho lidí kolem mě, mě taky přivedlo do slabé uličky a musela jsem změnit hodně věcí ve svém životě a odvážila jsem se povídat o mojí cestě ke zdraví na mzdové konferenci. No a odkaz na to video o tom zdraví, pokud vás to zaujalo, tak máte tady tímhle videem. A chtěla bych tomu jenom říct, že o zdraví to není samo sebou. Většina z nás se o něj musí pečovat, musí se o něj pečlivě starat. A jenom bych tomu ještě chtěla říct, že tady tyhle moje čtyři pilíře, co tvoří tu pomyslnou stoličku, takže se vlastně může stát, že nějaké období života prostě máte jenom tři pilíře a ta stolička stále stojí, protože ty tři nožky stáří. Takže i tak to je to v pořádku, může se to tak stát, může se to různě měnit, že hledat. Třeba zrovna nemáte štěstí v práci, všechno ostatní vám funguje, nebo nemáte partnera, všechno ostatní vám funguje, nebo vám prostě zaskřípalo zdraví, ale to chci říct, že to je úplně OK, ale je potřeba držet to, aby se vám nestalo, že máte jenom dva pilíře, protože potom samozřejmě ta solička nestojí, ona vám spadne a už si na ní nemůžete sednout a už nemůžete vytvářet ty sny domácí, pracovní, prostě už to nejde. Takže to je takové to moje poselství, ještě k tomu, pokud vám to trošku zarezonovalo, ta moje definice. A já se budu moc těšit na tu vaši definici a jenom jsem chtěla ještě říct, že vlastně jsme dneska přiletěli z Jakartu do Pára takovým vnitrostátním letem a tady do Bhútánského království letá velmi málo pilotů, protože je to velmi nebezpečné, má to být nějaký počet kolem 10, možná aktuálně i méně. A představte si, že když jsme přiletěli, tak tam byl prostě slovenský pilot a vítal nás, bylo to nádherné.
Takže já vám posílám plnou náruč toho butanského štěstí, až z toho mám husí kůži. A moc se na vás těším. Těším se na všechny ty, kteří jsou členy účetního portálu. Překypuji tady nápady. Těším se samozřejmě na své rodinu, na své kolegy, na své kamarády, na všechny blízké. Mějte se krásně.